Takže ahoj lidi, já jsem Rtaba a já vás vidím u této videa. Dneska to bude opět z mobového Minecraftu a půjdeme proskoumávat, já se akorát tady vyspím a zrovna začíná pršet klimatická změna. No, tak a můžeme se pustit do Twilightu, mám tady všude krásné svíčky, které jsem si vytvořil jenom díla. A ano, navštěvuju zase tohleto svět a tady je prasátko. Tak, je nějaká veverka. Protože každý díl chodíme tam a tím směrem, tak tentokrát půjdeme tam a tím směrem. A jo, zapomněl jsem se dát shader AI. No, chtěl udělat nějak speciální díl a zapomněl jsem se to shader dát, nebo jsem byl na to akorát moc línej. To je dvě varianty, můžete si vybrat. Volte si jednu z variant. A nebo mě zastihla hydra. Takže málo pravděpodobný, protože žiju v Twilight Forestu. Že tak. Chaloupka! Osídlení! Tady máte... Tady bude jídlo. Nebudeme je takhle přes stěny, protože proč ne? Dobrý den! To je pěkný okno. Tohle mi připomíná první díl v Twilightu, kdy jsme zabíjeli Nagu. Tady ty chodbičky. A tady je lesní osídlení, tam nebylo savanové osídlení, to je lesní. A oni tady měli asi nějakého špatného architekta. Charm of Keeping. Bauble and jako. Zajímavé. Asi už tam radši nepůjdu. A můžeme se teď podívat do tohoto dungeonu. Který je tak trochu dančovatý. You shall not pass, Minotaure. Mau. A Minotaur jde po mně! Tak, Minotaur. Ten je jinak naš spínovaný. Aha, tak nečekal jsem, že bude Minotaur tak OP. Že tady to teď nepotřebuji mít v odbaru. Jak má červený oči, ne? Musím to prokopat takhle, aby se musím dostat. Musím kotletu. Výborné jídlo v obědu. Ne! Tady je ta slajmovací věc, která střílí. Kam ono to... Ono to hituje přes štít! Uáááá! Takže, pokud byste se lidi říkali, co to mám sakra na sobě za věci, vypadám divně takhle v tom listí, ano, jsou to listové věci, tak protože se mi nenahrával obraz, vůbec se nenahrával a přitom jsem porazil Mushroom Minotaura, jednoho z bossů. Takže jsem si řekl, že by to bylo zajímavější trochu, tak ho zabiju znova a potom si dáme ještě hydru. Četl jsem si to na jedné stránce a tam obsaný, že potom, co porazíte tohohle týpka, tak můžete jít na vidru. To jsem si bohužel zapomněl. Snad ho nebudeme potřebovat a vy teď uvidíte krátký střih, až se tam portnu. Takže lidi, máme to, takže jdeme to projít trochu rychlejc. Takže tak. Už tak to je to lepší než diamantový meč, takže je to dobrý na atakování. A to je to má, když tak lidi dvě patra, my jsme to v tom prvním. Je dobrý. Tak, dobře. O, ne. Nešímej si mě. Já jenom tak. A tady je ta druhá úroveň. To je to mnohem vlastně těžší, to je ta druhá úroveň. Takže jsou tady i ty odpalovači. No, podpalovači, no. Je nějaká voda. To jsou dvě vody vedle sebe. A tady je jedna z takovýchhle divných věcí, kde si říkáte, co to se kraje. To je rostou houby. No, co jde vykopat? Tak lidi to vykopeme. Ano, trvá to fakt dlouho, ale jde to. Nice, už jsem to pomocí game modu objevil.
Tady je náš boss. Okej, to mu třeba Franta prozatím. Nice, je mrtvej. Tak takhle jste viděl asi takový nenormální boss fight. Tak a teď budeme moct jít i do jiných biomů. A pomocí tomu, že jsem sledl tady tu polívku. A jdeme dál. Tak a tamhle bude hydra. No vidíte tamhle tu horu, tam je hydra. Dobrý den, pane hydro. No, mně se proti tady tomu fakt nechce jít bojovat. Hydro, jste doma? Vypadá to, že je podle těch výbuchů. What? What? Ona má pancéř! To mi nikdo neřekl, že má pancéř! Musíme jít a vodu. To vytopívají. Její plamenomec. To je funkční už. Jak se na mě... Okej. Okay. To trochu po mě vypálilo. Ale mají další plamenomec. Já vám rozvodním váš plamenomet. H2O použiju. Tak, můžu se vyspat. Sice pode mnou je tak šestihlavý drak, ale furt pohodíčka, že jo? Vídeček. Se vyspat. Hydro, pojď sem! Ti to skoro nebere damage. Dobrý den, recepce zde. Ona mě kousla, hydra. To co hází? Okay. Plamenovat! Oh. Kamo, tím thousands of metal ubírám fakt polovinu hápka třeba. Jestli se mi trochu ničí na mě. Pěkně se musíte ustrojit na fotku, hydro. Ona se hýluje. To je špatný, ona se mezi tím hýluje. Hydro, nebuď jak ten boss, ze kterého mám tady tu sekeru. Nebuď jak ten boss. Ona kope! To je nějaký miner, ta hydra. Tam jak to, že ji nemůžu hitnout. Jak to, že jsem ji nemohl hitnout. Jedna hlava je dole. Hydra je dole, dámy a pánové. Dámy a pánové, hydra je dole. Takže tak, hydra je dole. Máme hydru. Její krev. Tak to je hodně pomůže. Takže se zbalíme, tak jdeme domů. Takže pokud se vám to video líbilo, můžete dát like, odběr a ahoj!